Seznámíme vás s meditacemi křížové cesty svatého otce v Koloseu, která je v letošním roce věnována křesťanům v Asii, zejména v Číně. Jejich autor kardinál Zhen Jiekun, arcibiskup v Hongkongu, nám řekl: modlíme se za všechny, za ty, kdo trpí pro víru, i za ty, kdo způsobují utrpení. Benedikt XVI. Zahájil svatý týden s mladými na svatopetrském náměstí. V homilii na květnou neděli vybídl všechny, aby se vzdali pýchy a poznali Boha. Řekl: musíme se naučit hledět mladým srdcem, které není zatíženo předsudky. První plenární zasedání Papežské rady pro kulturu, které předsedá arcibiskup Ravasi, bylo věnováno problematice sekularismu. Předseda rady řekl: musíme přijmout důležitost světských skutečností, ale současně tomuto světu připomínat, že posvátno a víra existují a jsou oprávněné. Můžete růst v lásce jako mužové a ženy naděje. To bylo přání státního sekretáře kardinála Bertoneho v komunitě Sant'Egidio u příležitosti 40. výročí její existence. Jeden z odpovědných pracovníků říká: vše začalo životem ve společenství chudých, kde jsme zakoušeli přítomnost Ježíše. Úmrtí monsignora Raho a Chiary Lubich nás uvedla do svatého týdne. Pomáhají nám ho prožívat společně s Božím lidem ve společenství příkladů velkých mučedníků a vyznavačů víry naší doby. Ježíš, Syn Boží, umírá za nás a s námi, ale vstává z mrtvých. I ten, kdo umírá ve spojení s ním, ten, pro něhož je láska k bližnímu a služba smyslem života, umírá proto, aby vešel do života v plnosti. Svatý otec připomněl náklonnost monsignora Raho k chudým a postiženým, ale také zanícení Chiary Lubich pro jednotu křesťanů a bratrství národů. Benedikt XVI. Rád opakuje, že Bůh nepřichází do našeho života sám, nýbrž ve společenství svých svatých. Je to přesně tak. Možná bychom mohli dodat, že vzkříšený Ježíš se k nám vrací ve společenství těch, kdo ho provázeli během svého života i své smrti. Ježíš totiž prochází křížovou cestou jedinečným způsobem, ale nikoli sám. Ten, kdo má milost, že se ve svém životě, ve svém utrpení i smrti dokáže vědomě sjednotit s Kristem, stane se on sám velkým znamením naděje pro mnohé. Vykoná důležitou službu pro své společenství a svůj lid. Vždyť svědkové nám pomáhají pochopit, že to, co se v jejich životě tak zářivě a pozoruhodně událo, představuje ve skutečnosti cestu otevřenou pro všechny ty, kdo jsou Bohem milováni, pro ty, kdo kráčejí a umírají za ně a s nimi. Tedy naprosto za všechny. V pondělí dopoledne celebroval Benedikt XVI. Ve vatikánské kapli Redemptoris Mater zádušní mši za chaldejského arcibiskupa monsignora Pavla Faraje Raho, který tragicky zahynul před několika dny v Iráku, 2 týdny po jeho únosu. Svatý otec v homilii srovnal jeho život s Kristovou obětí a připomněl postavu iráckého pastýře, muže pokoje a dialogu, který se s mimořádnou láskou věnoval chudým a postiženým. Již minulou neděli při modlitbě Anděl Páně se papež zmínil o jeho pěkném svědectví věrnosti Kristu, církvi a svému lidu, přičemž naléhavě vyzval k míru v této zemi, která již 5 let snáší důsledky války. Dost už vražd, dost už násilí, dost už nenávisti v Iráku, řekl Benedikt XVI. Benedetto XVI. Basta con le violenze, basta con l'odio in Iraq. Římské Koloseum bylo v pátek večer dějištěm tradiční křížové cesty, které předsedal Benedikt XVI. Setkali jsme se s kardinálem Zhen Jiekunem, arcibiskupem v Hongkongu, který připravil letošní meditace. Na dřevě kříže, který nesl svatý otec, byly známky po utrpení vzdálených církví. Letošní velkopáteční křížová cesta byla věnována křesťanům v Asii a zejména v Číně. Jejich hlas ve starověkém Flaviánově divadle tlumočil hongkongský arcibiskup kardinál Zhen Jiekun.
Na církev v Číně myslí Benedikt XVI. Stále víc, jak o tom svědčí ostatně i dopis, který zaslal katolíkům Velkého východního státu v loňském roce, či setkání, jež se uskutečnilo minulý týden ve Vatikánu právě za účelem obeznámení se situací církve v Číně. 14 zastavení, připomínající Kristovo utrpení a smrt, ale zároveň udávající takt každodennímu a mnohdy nepoznanému utrpení těch, kdo trpí příkoří pro svobodu Božích dětí, kterou nám získala Kristova krev. Pro autora meditací to byl tedy od počátku jasný zdroj vynikající myšlenky. Když jsem dostal tuto nabídku, pochopil jsem, že svatý otec chce, abych ke Koloseu přinesl hlas Číny. Památka utrpení našeho pána se vztahuje také k utrpení, které je dnes přítomné v církvi. A v Číně jsou ještě mnozí, kteří trpí pro svou víru. Téma tedy ladí s památkou utrpení páně, protože on i dnes ve svém mystickém těle stále trpí. Již první zastavení rozjímání o Ježíšově agonii v Olivové zahradě se ve slovech kardinála Zena stává znamením církve, která, jak říká, na mnoha místech světa prochází temnou hodinou pro následování. Tíhou církve je však i hodina zrady a opuštění ze strany těch, které si Kristus zvolil za apoštoly. Pokud se myslí na pronásledování, myslí se na pronásledované a na pronásledovatele. Také my patříme mezi pronásledované, ale často také mezi pronásledovatele, protože jsme hříšníci. Takže sílí úmysl modlit se za všechny. Za ty, kdo trpí kvůli víře, za ty, kdo čelí utrpení, protože jsou často i obětí naší nevěrnosti, protože jsme také částí toho mystéria zla. Křížová cesta má mnoho protagonistů, které podle kardinála Zena můžeme do jisté míry spatřit i na křížové cestě dnešní církve. Třeba Piláta, který je obrazem všech, kdo jsou držiteli autority jako nástroje moci. A nebo matky, které se vytrvale modlí v rodinách a v srdci udržují naději na lepší budoucnost, přičemž riskují zatčení a pronásledování. Sám kardinál Zen říká, že má velkou víru v budoucnost. My v Hongkongu jsme v mnohem lepší pozorovací pozici. Vidíme mnoho věcí, dostáváme mnoho zpráv. Bohužel mnohdy se zdá, že negativa převažují nad pozitivy. Ale my jako věřící jsme nepolepšitelní optimisté. Doopravdy doufáme, že všechno, co se ve světě děje, přinese nový pohled na věci a díky němu naše vláda pochopí, že náboženská svoboda také pro katolickou církev nikomu škodu nespůsobí, ba dokonce bude pro naši vlast prospěšná. Vatikánské tiskové středisko zveřejnilo v pondělí program apoštolské cesty Benedikta XVI. Do Spojených států amerických a návštěvy v sídle Organizace spojených národů. Papež odletí z římského letiště Fiumicino v poledne 15. dubna do Washingtonu, kde přistane v 16 hodin místního času. 16. dubna po krátké návštěvě v Bílém domě se papež setká s americkými katolickými biskupy a kardinály a pozdraví se se zástupci katolických charitativních nadací. Následující den bude Benedikt XVI. Předsedat mši na Národním stadionu v hlavním městě USA. Odpoledne se setká s univerzitními studenty a večer s představiteli jiných vyznání. V pátek 18. dubna odcestuje svatý otec z Washingtonu do New Yorku, do sídla Organizace spojených národů, kde promluví ke generálnímu shromáždění.
Večer se zúčastní ekumenického setkání a o den později bude v katedrále svatého Patrika v New Yorku předsedat bohoslužbě, po níž bude následovat setkání s mladými a seminaristy. Dalším důležitým bodem cesty bude v neděli 20. dubna návštěva Ground Zero, kde se svatý otec pomodlí za oběti atentátu. Odpoledne bude sloužit mši svatou na stadionu Yankees a večer odletí zpět do Říma. Svatý týden ve Vatikánu začal bohoslužbou na květnou neděli na náměstí svatého Petra. Na místní úrovni se zároveň slavil Světový den mládeže, přičemž svatý otec pozval všechny mladé do Sydney. Il servizio di Alessandro Di Bussolo. Benedikt XVI. Zahájil svatý týden s mládeží. O květné neděli všechny vyzval, aby se vzdali pýchy a poznali Boha. V úvodním procesí na svatopetrském náměstí kráčelo vedle svatého otce s palmovými a olivovými ratolestmi na 270 mladých. Z nich 100 bylo z římské diecéze a 100 z jiných zemí světa. A Benedikt XVI. V homilii promlouval jednak k ním, protagonistům Světového dne mládeže, který se v neděli slavil na místní úrovni, a jednak ke všem katolíkům světa. Námětem byl úryvek z Evangelia o vyhnání prodavačů a penězoměnců z chrámu. Nenecháváme snad různými způsoby vstupovat modly také do světa naší víry? Jsme připraveni nechat se vždycky znovu očistit Pánem? Dovolíme mu vyhnat z nás a z církve všechno to, co mu protiřečí? Lidé, pokračoval svatý otec, proměnili chrám v lupičské doupě. Navzdory úpadku lidstva projevuje Bůh ještě jednou svoji dobrotu. Ježíš v chrámě uzdravuje slepé a chromé. On nepřichází jako bořitel. Nepřichází s mečem revolucionáře. Přichází s darem uzdravování. Věnuje se těm, kteří se kvůli své nemoci ocitli v krajní situaci svého života a na okraji společnosti. Ježíš ukazuje Boha jako toho, který miluje, a jeho moc jako moc lásky. Říká nám tak, co bude navždy součástí pravého kultu Boha. Uzdravování, služba, dobrota, která uzdravuje. Jak dále vysvětlil Benedikt XVI., mezi těmi, kdo v Jeruzalémě provolávali Ježíšovi slávu, bylo také mnoho dětí. Kristus svým učedníkům řekl, že ke vstupu do Božího království je třeba se znovu stát dětmi. Abychom uznali Boha, musíme se vzdát pýchy, která nás oslepuje a která nás vzdaluje od Boha, jako by On byl naším konkurentem. Abychom se setkali s Bohem, je potřeba naučit se dívat srdcem. Musíme se naučit vidět srdcem mladým, které není zatíženo předsudky ani oslepeno zájmy. Společně s mladými celého světa, dodal Benedikt XVI., jdeme vstříc Kristu a děkujeme Bohu, protože nám s Ježíšem, synem Davidovým, daroval prostor pokoje a smíření, který objímá celý svět. Před modlitbou Anděl Páně pak svatý otec vyzval mladé, aby byli Kristovými svědky v celém světě. Zároveň je pozval na Světové dny mládeže, které se budou konat v červenci. Naschledanou v Sydney. Minulou sobotu přijal Benedikt XVI. Na audienci nového velvyslance Řecka při svatém stolci Miltiadise Hiskakise u příležitosti předání pověřovacích listin. V promluvě papež připomněl postavu svatého Pavla, jehož výročí narození letos slavíme. Vyslovil přání, aby jeho příklad pomohl Evropě objevit nesmírné bohatství hodnot, které jsme zdědili po helenistické kultuře a evangeliu. Benedikt XVI. Dále vyzval aténskou vládu k vyřešení administrativních otázek týkajících se katolické církve v Řecku, zejména jejího právního postavení.
Pravidelné plenární zasedání Papežské rady pro kulturu, kterému poprvé předsedal arcibiskup Ravasi, se zabývalo problematikou sekularismu. K našim mikrofonům jsme pozvali předsedu Ravasiho. Jak říká Benedikt XVI., sekularizace je široký a mnohotvárný fenomén, který vystavuje křesťanský život velkým zkouškám. V současnosti je velmi rozšířena v našich městech a Bohu ubírá význam. Sekularismu bylo věnováno nedávné plenární zasedání Papežské rady pro kulturu. Nepřipisuje se však tomuto fenoménu příliš velká důležitost. Možná máte pravdu. Sekularizaci nelze pokládat za jakýsi obrovský mýtus, za něco samozřejmého a typického pro současnost. Jinými slovy, za něco jedinečného. Nemůžeme totiž zapomínat na to, že právě dnes, kdy se jakoby ztrácejí náboženské hodnoty, nebe je takřka prázdné, jsou na něm leda vojenské a meteorologické družice, je celý svět plný různých forem posvátna, což představuje přesný opak, tedy víru, která je naprostým opakem sekularismu. Proto říkám, setkáváme si s jakousi harmonií a klidem, kde na jedné straně musíme přiznat důležitost laicitě sekularizace, lidské a světské realitě. Současně je zapotřebí vstoupit do tohoto světa a uvědomit si, že posvátno nebo svědectví víry existují, aniž by provokovali, pokoušeli nebo zničili jakýkoliv horizont jednotvárnosti, v níž věřící člověk žije. Snahy o kulturní synkretismus, které jsou příznačné pro naši společnost, kladou otázku o dvojí identitě, etické a kulturní. Podvědomě se přijímají formy sekularizovaného života, které se jeví jako křesťanské. Jaké jsou potom důsledky? Problematika synkretismu je velmi choulostivá a složitá na všech úrovních. Neexistuje totiž jen forma synkretismu mezi vírou a sekularizací, ale i mezi opravdovou religiozitou a takovou, která je pouze náhražkou, něčím proměnlivým a neodůvodněným. A jaké jsou důsledky? To je opravdu ošemetná otázka. Je to totiž jako kyvadlo, které se pomalu pohybuje z jedné strany na druhou, aniž by si to uvědomovalo. Tento termín se často používá v současném jazyce a říká se tomu unášení. Věřící mají dnes třeba jasnou identitu, ale postupně od ní upouštějí. Důsledky jsou pak podle mě takové, že člověk ztrácí téměř úplně svou identitu. Jinými slovy, že lidé si ze svého původního náboženského života uchovávají pouze některé folkloristické praktiky či vnější znaky. Chybí tedy angažovanost celého člověka. To znamená jeho způsob naslouchání nebo uvažování. A to už je proměnlivé a bezdůvodné splynutí se sekularismem. Komunita Sant'Egidio slaví 40 let. Claudio Betti, který zodpovídá za mezinárodní sekci, hovoří o práci a plánech komunity, zejména o solidaritě v úsilí o mír. Krásné jubileum 40 let vám připomíná,
že máte přinášet ovoce vašich darů, posilňovat svou víru a růst v lásce jako mužové a ženy naděje. Jak připomněl státní sekretář kardinál Tarcísio Bertone, modlitba, evangelium, solidarita, ekumenismus a mezináboženský dialog jsou slova, která charakterizují 40 let činnosti komunity Sant'Egidio. Toto laické hnutí, které vzniklo v roce 1968 z iniciativy skupiny římských studentů, rozvíjí své povolání péčí o chudé a potřebné. V současnosti působí v 73 zemích a má přibližně 50 tisíc členů. Jeho poslání má dnes mezinárodní rozměr a dotýká se všech aspektů solidarity a míru. Tuto dlouhou cestu nám přiblížil Claudio Betti, který má v komunitě Sant'Egidio na starosti mezinárodní sektor. První členové komunity byli přesvědčeni o tom, že místo mnoha slov je zapotřebí začít konat. Konat naprosto konkrétně. A to mezi dětmi v jedné římské lidové čtvrti nedaleko závodní dráhy. Tam všechno začalo. Myslím, že to byla pěkná zkušenost bratrského života po boku chudých. Ale především se domnívám, že jsme zakusili přítomnost Ježíše a Evangelia. V této revoluci ducha z roku 68 pokračovali mladí z komunity Sant'Egidio. V průběhu času se však jejich nadšení rozšířilo do celého světa, především tam, kde násilí a bezpráví představují hlavní příčinu bídy. Vzpomínám si, že když skončil mírový proces v Mozambiku, kde komunita zastávala úlohu prostředníka, zeptali se nás, kdy přestaneme sloužit chudým a změníme se v Mezinárodní agenturu pro diplomacii. Odpověď zněla, že k ničemu takovému nikdy nedojde. Komunita z velké části ještě dnes působí tam, kde každý den trpí lidé a v první řadě chudí. Jsme přítomní i tam, kde je bída ještě patrnější, a to v zemích, které sužuje válka. Komunita má mnoho sociálních a podporných projektů v Mozambiku a Ugandě. Jak jsme se dověděli, to vše je možné díky dobrovolné službě, kterou se toto dílo vyznačuje ve všech aktivitách. Například projekt obnovy evidence obyvatelstva je jeden ze způsobů, jak být nablízku dětem ve světě. O 70% afrických dětí není evidence, a tedy jakoby neexistovaly. Nejedná se jen o nápravu ve statistice, ale o to, že dítě, které neexistuje, se může stát obětí třeba obchodování s orgány, prostituce či nelegální práce. Služba chudým, míru a církvi se vyznačuje především dialogem na ekumenické či mezináboženské úrovni. Obnovení přátelských vztahů mezi křesťanskými církvemi a velkými světovými náboženstvími představuje vznešený cíl mezinárodních setkání mužů a žen, která mají za sebou 21-letou historii. Poslední setkání se konalo v Neapoli a jeho obsah nám přiblížil zakladatel komunity Sant'Egidio Andrea Riccardi. Svět bez násilí je ideál. Nejkrásnějším a nejličtějším ideálem je touha po míru. A touto touhou zahrnuli křesťané, židé, muslimové, buddhisté, hinduisté, šintoisté a vůbec věřící všech náboženství dnes večer do svých modliteb. V pondělí 24. března ve 12 hodin se svatý otec v apoštolském paláci v Castel Gandolfo pomodlí modlitbu Vesel se nebes královno.